že byla neděle. A tak jsem nevylez ve středu v postele. Musel jsem brát taky lučovat. Je se říct, že nechci se vyvolat. Jede! Tady, u břízy, jo, tady je star, tak, jo. Tak naskoč. Jsi ready? No, tak. Are you ready? Nechci být na tamhle je první překážka, druhá je tamhle, třetí tamhle. Jo, já vás povedu, jo. Můžem? 3, 2, 1, teď. Jo, jo, jo. Chceš taky? Jo, jo. Jo, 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 jo. Přeskočit, přeskočit. Pojď. Co si myslíš, že skáče? Tady bude podlejzačka. Tady podlejzačka, podlejzačka. To je trupa. Tak, tady, bílej. Jo, děkuji, čas. Tady je, poslední kačka. Pojď, Raku, pojď. Tak, do cíle. Bejči. Dělej, stávaj, jeden. Jakože tamhle moc nelítá, no. A od někač se vybíhá, nebo jak to je? No, od tam tak. Jste to mohli napravit ještě jako dál? Jako od sebe dál? No, od sebe dál i tohle, co to dál. To je jedno. Můžu? Jo. 3, 2, 1, teď. No. Prko, víš, že máš mít klid na ten palec, zlomenej. Pojď. Zabir, Draku, zabir! Je. Výborně, přidej, hop. Jedu. Tudy ne. Tak mezi, nezabluď! Přidej, honem! Hop, už veš v cíli! Výborně! 16,4!